Taky noci se vyloupne den. Pochval tu chvíli a uchovej se. Nevěřím, že se čas ztrácí. Nevěřím, že se čas ztrácí. V sobotu 14. července byla v Krasové vysvěcena roubená kaple zasvěcena svatému Klimentu Ochrickému. Svěcení provedl za hojné účasti věřících brněnský pomocný biskup monsignor Pavel Konzbul. Proč je kaple roubená, proč má netradičního patrona a proč vlastně kaple vznikla, na to jsme se zeptali autora nápadu, pana docenta Eduarda Kejnovského. Příběh té naší kapličky asi začíná někde v horách na Slovensku, kam jsme jezdívali s přáteli a potom s manželkou. A vždycky jsem tam obdivoval práci těch dřevařů, tesařů, těch pořádných lapáků, kteří přeměňovali stromy v trámy a trámy potom v útulná obydlí. A tehdy jsem si asi řekl, že jako správný chlap bych měl postavit taky takový nějaký srub. No a potom, když jsme v dospělosti dozráli k víře, tak jsem si říkal, že postavíme kapličku dřevěnou, severskou. S manželkou jezdíváme stále a rádi na sever, do Skandinávie, a tam je takových dřevěných kapliček po krajině rozeseto mnoho. No a třetí takový moment, který hrál roli, byla skutečnost, že v naší obci v Krasové žádná kaplička nebo kostel zatím zbudovány nebyly, i přesto, že obec měla loni 300 let své existence. Stavba kapličky trvala 3 týdny, ta hrubá stavba, kdy jsme spolu s 10 kamarády tady pracovali a pomáhali tesařům ohoblovávat ty trámy dovezené ze Sibiře, 62 trámů, sibirské borovice jsme hoblovali a postupně sroubili. No a potom asi 2 měsíce probíhaly různé dokončovací práce, různé dodělávky. No a to dřevo bylo dovezené, jak už jsem řekl, ze Sibiře, aby symbolizovalo tu krásnou, půvabnou sibirskou přírodu. A také proto, že ta kvalita toho dřeva, které roste v drsných podmínkách sibirských, je vyšší. To dřevo je hustší, letokruhy jsou hustší. No a pokud jde o to, komu kaplička je zasvěcena, to o tom jsme dlouho přemýšleli. Zasvětili jsme ji žáku Cyrila a Metoděje, Klimentu Ochrickému. A to proto, abychom podpořili cyrilometodějskou tradici a abychom také podpořili jakýsi ekumenický dialog snad mezi Východem a Západem. I nakonec ta střecha zelená, rostlá, živá té kapličky je charakteristická pro ty severské kapličky, kde zase jsou protestanti, takže je to taková ekumenická trošku snaha tady tomuto napomoci. A Kliment Ochrický, když byl vyhnán spolu s žáky Cyrila Metoděje v roce 885 z Velké Moravy, tak se uchýlil v Bulharské říši, kde založil literární školu nejprve v hlavním městě Bulharské říše v Plisce a potom postupně ho král, no, kníže Boris Michail přesunul do Ochridu, což je dnes na území Makedonie, u krásného Ochridského jezera. A my jsme s manželkou v březnu v postním období se vypravili na takovou pouť tady do toho Ochridu. Ve Vánici Sněhové jsme jeli přes Srbsko po dálnici 60. A dojeli jsme tam a poklonili jsme se u hrobu Klimenta Ochrického a také jsme dovezli krásnou ikonu Klimenta, která se nikde jinde nedala sehnat. Oltář byl vytvořen ze stejných trámů, z nichž je postavena kaplička, a snažili jsme se do něj zakódovat 2 takové symboliky. Jednak těch trámů je 8, každý má 10 cm, takže dohromady je to 80 cm, což může odpovídat 80 letům průměrného lidského života. A člověk, který sem přijde a sedne si, tak může se podívat, kde na té cestě k tomu kalichu poháru hořkosti se nachází. Pro někoho to může být veselější, pro někoho smutnější, ale pro věřícího člověka i ta blízkost k tomu kalichu hořkosti, který si většinou každý musíme vypít o samotě, to nemusí být tak zlé, když si představí, že za tím kalichem potom čeká náš Bůh.
No a druhá symbolika je taková naše profesní, protože s manželkou se věnujeme genetice. Celý profesní život zkoumáme molekuly DNA, molekulu života, která nás celá ta léta těší, zlobí, trápí a také živí. A tak jsme se snažili vytvořit ten oltář, aby trochu připomínal dvoušroubovici molekuly DNA, tu známou dvoušroubovici, v níž je zakódována genetická informace. No a k čemu bude naše kaplička sloužit? Plánujeme, že by zde byly vždy hodové mše krasovské na začátku srpna. Zrovna minulou neděli tady byla hodová mše a zúčastnilo se jí asi 160 lidí, což nás velice potěšilo, takovou účast jsme ani nečekali. No a kromě toho určitě všichni poutníci, kteří budou procházet kolem, jsou vítáni, srdečně všechny zveme s manželkou, aby si tady na chvílku mohli sednout, zastavit se, zamyslet se a pozvednout oči výš. Takže to jsou dva takové hlavní cíle. No a doufáme, že kaplička bude nejenom zkrášlovat naši již tak krásnou obec Krasovou, ale také, že bude sloužit jako místo pro setkávání lidí, poutníků, přátel. A doufáme, že k tomuto účelu bude dobře a dlouho sloužit.